Máje je jedna ze symbolů hodu a je to vlastně prezentace toho stárka. A musí se vlastně přes noc hlídat. Hlídáme to my, stárci, pomáhají nám lidi z chasy a hlídá se vlastně až do hodu. Máje má nad zemí 25 metrů. Odjakživa jsem chtěl vlastně velkou máju a štvalo mě, co je tady vždycky ta malá. Na začátku roku jsem začal řešit díru na máju a pak jsem si splnil sen a udělal jsem velkou máju. Smyslem předhodové zábavy je jakési propojení staré a nové Líšně, propojení folklorní kultury s kulturou současnou. Tato myšlenka vznikla zhruba před 4 lety a dnes již má tradici. Průvod vychází tradičně z ulice Kubelíkova a pokračuje vlastně na ulici Ondráčkovou, kde si vyzvedáváme stárky. Ondráčkovi se potom přesouváme na náměstí, kde vypukne hlavní veselí. Pokračujeme vlastně k Libušce, kde si přeberu právo od starosty, požádám ho vlastně o právo pořádání hodu a celé hody vlastně vygradují večerní zábavou před zámkem Líšní. Já vám seňka vedu všechno v chaso a zpívajo a juchajo, co je v nich hlaso. To slyšte mé povídání, než začne slavné hodování.